Ahoj, srdečně tě vítám u mého návodu, který bude obsahovat návod na tady takovéto pouzdírko. Naušijeme si vlastně dvoucestný zips a boxík, který já používám jako lékárničku pro syna. Vnitřek boxíku si olemujeme šikmým proužkem a jak vidíš, vleze se do něj parádně celá dětská lékárnička. Tak, co budeme k ušití takovéhoto super boxíku potřebovat? Začít s tím, že si stáhneš můj střih, který si vystřihneš na jednotlivé části. Tedy hlavní část, to je vršek a spodek, boky, které se stříhá, pozor na přehyb, stejně jako hlavní část, to budou vlastně takhle strany toho boxíku, a část, kterou jsem nazvala záda, to je tady tenhle panel s poutkem. Já jsem na svém boxíku dělala výpustkovou aplikaci ve tvaru srdce. Pod popisek u videa ti nahraju tady tuhle šablonu a můžeš si ho ušít taky. Pozor, jen kdybys šila jiný tvar než to srdce, tak to vždycky tady nastříhej v obloučkách, aby se ti to pěkně otáčelo a nebyla překvapená, že se ti to kroutí. Z jakých látek budu šít? Tady pro tento boxík jsem si vybrala Manchester, protože se mi podařilo ukořistit textilní odstřižky, které jako na tady tenhle projekt bohatě stačí. Nemusíš teda kupovat rovnou celé metráže, ale stačí ti doma rozstříhat staré manchesterové kalhoty, anebo se podívat, jestli ve tvém okolí nebo na internetu nenajdeš takhle kousky nějaké bavlněné tkaniny nebo kočárkoviny, ze které by tady ten boxík šel ušít. Já jsem si svou taštičku vystuhovala Ronafixem 140. To je zažehlovací výstuha, má na jedné straně takové kapičky lepidla a tou stranou, kde jsou vidět ty kapičky lepidla, tak zažehlují vlastně na ten Manchester. Nemusíš teda šít z Manchesteru, můžeš šít z jakékoliv pevné látky, třeba z kočárkoviny, z kepru, anebo ze starých džínových kalhot. Dále budeme potřebovat metrážový zips a 2 jezdce. Pokud si nechceš ušít vlastní popruh, tak si připrav i kousek popruhu. Popruh můžeš našít na různá místa, ale já jsem se rozhodla, že tady by mě to zavazalo a kazilo by mi to ten celkový dojem, proto jsem popruh našila tady na zadní část boxíku. Doufám, že se ti návod bude líbit a odpustíš mi nějaké nepřesnosti, protože prostě nejsem švédský architekt, jsem mýval na piku a občas mi něco ujede, nemám všechno 100%. Střih je bez přídavku na švy, tudíž všude přidáme zhruba 0,5 až 1 cm podle toho, jak široké máme šití. Na přehybu, pozor, tady žádné centimetry nepřidáváte, ten přiložíte přesně na sklad. Ty centimetry navíc přidáte takhle vlastně po venkovní linii toho střihu na přehyb ne. Ten máme teda 2krát vystřižený z venkovní látky, 2krát z počívkové látky a 2krát zažehlovací výstuhu Ronafix
Já budu zažehlovat tady ten Manchester, protože je to oděvní látka, ve které je elastan a lehce pruží, tak aby se mi to na boxíku nenatahovalo. Tak, pak máme vlastně záda boxíku, ty si vystřihneme jednou z venkovní látky a jednou z počívkové látky a zase jednou z výstuhy. A boky boxíku, zase je to střih na přehyb, takže stejně jako u toho hlavního dílu, té čelní strany, tak i tady látku máme na přehyb. Tady nepřidáváme na švy, všude jinde ano, a vznikne nám vlastně takovýto pruh látky. Zase máme vystřižený vlastně jeden bok, druhý bok, to stejné i z počívkové látky, to stejné i z nažehlovací výstuhy. Nažehlovací výstuhu vystřihneme vlastně podle střihu, podle vlastně toho, jak budeme šít, aby jsme si ji neprošívali po stranách. Kdybychom měli výstuhu, která se nezažehluje, tak tu vystřihneme stejně velkou, jak tady ty jednotlivé díly. Na hlavním dílu, na té čelní straně, si budu chtít udělat výpustkovou aplikaci. Rozhodla jsem se pro srdíčko, které bude z červeného Manchesteru. Takže na to si nachystáme Manchester, tak aby se nám na ní ta aplikace vlezla a kousek nějakého bavlněného plátínka. Dále budeme potřebovat metrážový zips. Já jsem se rozhodla, že si na něj dám dva jezdce a aby jsem to video urychlila, tak jsem si tyto dva jezdce už rovnou navlékla. Boxík budu šít jehlami organ, použila jsem univerzální 80. Vnitřek boxíku se bude začišťovat vlastně šikmým proužkem. Já jsem si ho ustřihla ve stejné látce, jako budu mít okraj té výpustkové aplikace. Šikmý proužek si můžete rovněž i koupit, nemusíte ho vytvářet, kdybyste nevěděli, jak na něj. Tak, začneme přípravou hlavního dílu, na kterého si chci udělat výpustkovou aplikaci ve tvaru srdce. Na hlavním dílu si naznačím střed a přiložím si kousek bavlněného plátínka lícem k líci, aby naproti sobě byly dvě pěkné strany. Do středu, tak jak mi to bude vyhovovat, si položím vystřiženou šablonu srdíčka a přichytím ji špendlíkama. Následně si vlastně srdíčko obkreslím, abych viděla, po jaké linii mám šít. Dělám špendlíky z papírové šablony a chytnu si už jenom to plátínko. Šiju univerzální jehlou, 80 a krátkým stehem. Na začátku a na konci šití si vždycky zapoší. Obrys srdíčka mám dokončený a zase na konci šití zapošiju.
pendlíky nyní můžu oddělat a já už teďka vidím, že mé srdíčko bude lehce šišaté. To ale vůbec nevadí, hlavně, že bude z lásky. Tak, vnitřek srdíčka si vystřihnu. Stříhám tak 0,5 centimetru od linie šití. Ve špičce srdíčka si udělám takovýto nástřih, aby mi tam lépe sedla látka. A to stejné i na druhé straně, ale tam tu špičku opatrně odstřihnu, abych si nerozstřihla šití, ale zároveň, aby to bylo k šití co možná nejblíže. Tak. Srdíčko si nastříháme v obloučkách. Opatrně, ať si neprostřihneme šití. A nyní si otočíme tady tu bavlněnou počívkovou látku dovnitř. Díky nástřihům nám to v obloučkách pěkně sedne dolů. Na takhle nachystané srdíčko si položíme spodní vlastně podkladovou látku. A těsně u kraje si srdíčko prošiju. Zkontroluji, jestli se mi to prošlo i z druhé strany, jestli mám chycnout celou aplikaci. A pokud ano, můžu odstřihnout tady ty přečuhující cípilátky. Nyní si na všechny hlavní látky nažehlíme výstuhu. Pokud máte výstuhu, která se nenažehluje,
tak si ji vlastně jenom přichytíte k hlavním dílům a přišijete. Já mám výstuhu nažehlovací, takže se podívám, z jaké strany je lepidlo. Tou stranou přiložím a všechny venkovní látky si zažehlím. Tak, teď, když mám na všech dílech nažehlenou výstuhu, se můžeme pustit do samotného šití. Vezmu si metrážový zips, na který už jsem si navlékla 2 jezdce proti sobě. Zip na tenhle boxík mám v délce 74 cm, ale měla jsem střížený vlastně 77 cm a navlékáním zipsů jsem z každé strany kousek odstřihla a následně zarovnala, aby se mi zipsy takhle pěkně potkaly a nevznikla mi tady žádná bublina. Tak, vezmu si díl s Manchesterem, který už mám teda vystužený, ale nejdřív, aby mi nevyjeli jezdci, kteří mi dali tolik práce navlíct, tak si je tam cikcakem chytnu na konci. Volím široký steh a co nejhustější. Stačí vždycky pár stehů. Na obou stranách jsem si zips takhle chytla a už vím, že už se mi nestane neštěstí, že mi ten zips nevyjede. Zip si otevřu a takhle vlastně tou pěknou stranou, kde jsou ty zoubky jak kdyby do obloučku, si ho otočím a přiložím na látku, aby zase byly lícové strany směrem k sobě. Pomocí kolíčku si ho chytnu. Vyměním si na stroji patku a zips přišiju. Tak, budu používat tady zipovou patku, aby jsem se dostala lépe vlastně k tomu zipu. Když by mi tam zavazil jezdec, tak si nechám jehlu v poloze látky, můžu zvednout patku a s jezdcem si posunout. Tak, teď to máme z jedné strany přišité. Teď si vezmu stejný díl podšívky. Přiložím to zase pěknou stranou k pěkné straně, líc k líci.
Pomocně si to chytnu kolíčkama. A budu šít opět po této straně, a budu se snažit strefit do stejné linie šití, kterou jsem již šila. Určitě nebudu šít blíž ke kraji, ale spíš vlastně blíž k tomu zipu, kdyby se nepovedla stejná linie. Nyní zkontroluji, jestli se mi látky všude chytly. Otočím pěknýma stranama k sobě. Srovnám si počívku a vnější část. Vyměním si zipovou patku za obyčejnou. A prošiju tak centimetr od toho zipu. Musím si hlídat, aby se měla obě dvě látky pěkně srovnané. Tak, jednu polovinu mám nachystanou a stejný postup zopakuji i na druhé polovině. Vezmu si hlavní manchesterový díl. Teďka si už pohlídám, aby mě to lícovalo vlastně s tím dílem, co už mám našitý, aby se mi to neodsunulo doleva nebo doprava. A přichytím si ho k zipu. Pokud si chcete šití urychlit, nemusíte to šít ve dvou kracích, ale vezmete zase bavlněné plátínko, přiložíte to lícem k líci. Tady si můžete pohlídat, pokud máte směr látky, abyste neměli, jak já teďka, lenochody vlastně vzhůru nohama, ale aby směřovaly jedním směrem. Takže když si to takhle cvičně otočím, vidím, že takhle by to mohlo být v pořádku. Pokud ale se šitím začínáte, doporučovala bych tady tento krok udělat na dvakrát, jak u předchozí části. Pokud se vám stalo jak mně, že jsem nepřesně stříhala hlavní látku a jeden díl jsem si ustřihla o centimetr delší, tak to teďka zarovnáme. K
určitě používám víc nůžek, tady ty mám na látku a stříhám s nima pouze látku. Ani papír, nic jiného a určitě ne zips. Na zips si vezmu tady obyčejné nůžky za papír. Takže srovnám si látku. Jak se dostanu k zipu, vyměním nůžky. Střihnu zips a dorovnám látku. Zip si na konci opět prošiju. Nyní si vezmu bok, přiložím ho lícem k líci a prošiju. Nyní si vezmu boční počívku, opět přiložím lícem k líci a jelikož jsme všívali zips a každý zips všívá nějak blíž nebo dál od té látky, tak nám tu vznikla nepřesnost, kterou si následně zarovnáme. Je ale důležité, aby počívka, kterou budeme všívat tady z této strany, byla stejně jak ta červená počívka. Nyní si Manchester ozdobně přišiji ještě z venkovní strany a budu si hlídat, aby se mě počívka nepohnula a nikde se mi nechytila. Nyní si tady tu boční část tak ale přiložím vlastně k tomu červenému boku a zase prošiji. Tak, bok mám teďka takhle přišitý a chybí mi si tam uchytit počívka. Vezmeme počívku a takhle si ji zahneme a přišpendlíme. Je důležité, aby nám schovala to šití. A celé to prošijeme. Tak máme prošité zrubu i z líci. Teďka můžeme vlastně celý ten tvar zarovnat.
zarovnáváme to vlastně k tomu boku, kde nám vznikla nepřesnost díky tomu, že jsme všívali zips. Máme nachystaný boky našeho boxíku a budeme pokračovat tady s hlavními částmi, ke kterým si pomocně přišijeme počívku. Budeme přišívat rubem k rubu a jedná se o pomocné šití, jenom aby se nám s následujícím části s tím líp manipulovalo. Šijeme opravdu milimetr od okraje. Používám na tato šití další steh, klidně 3,5. Tak, teď si vezmeme boční stranu a pomocně si prošijeme tady všechny okraje, jenom kousíček vlastně od té hrany, aby se nám s tím následně lépe manipulovalo. Já si ještě dám na boční stranu poutko, mám bavlněný popruh, takže ho nebudu nijak začišťovat ty konce, protože se netřepí. A tady to poutko nebude nějak extra namáhané, takže ho tam takhle přišijí. Boxík otočím na rubovou stranu. Vzor látky si nastavím vlastně tak, aby mi směřoval dolů. Vezmu horní část. Přehnu si ji na polovinu. Políčkama si je označím. Zase na polovinu označím. A to stejné udělám i s boxíkem. Boční díl chci mít přesně vzadu. Takže tady to ještě odhadnu, že je to v půlce toho popruhu. Na druhé straně si to označím. To stejné takto.
chci, aby mi srdíčko směrovalo dopředu, takže tady tuhle stranu budu špendlit vlastně dozadu k tomu boku. Předek, značku na značku. A jelikož v rohách mám to pomocné šití a látka tady nemá vůli k tomu, aby si pěkně sedla do toho obloučku, tak ji tady opatrně přes to pomocné šití nastříhám. Tady je důležité, abyste to pomocné šití rozestříhali, aby tam ta niť tu látku netáhla. Nyní tu hranu prošiji, budu šít tak, abych měla vlastně všechno nastříhané a všechno pomocné šití schované, takže zhruba půl centimetru až 0,7 cm od hrany. A celý postup zopakuji s druhou stranou.
Tak po sešití důkladně zkontroluji, jestli se mi všude všechno chytlo, přišlo tak, jak mělo. Teďka to půjde ještě elegantně zachránit, ale když už to pak bude začištěné šikmým proužkem, tak už by se to zachraňovalo hůře. Až budu mít všechno šití zkontrolované, tak odstřihnu tady takovéto koukající kousky látky, odstřihnu si i popruh. Já mám bavlněný, takže ho nemusím znovu zatavovat zapalovačem. Pokud máte popruh plastový, tak si určitě ty konce zatavte, jinak se vám vyškubnou. A zároveň si tady pohlídejte, abyste si u toho popruhu neodstřihli všechno šití. Teďka si okraje začistíme šikmým proužkem. Můžete mít buď dělaný doma, je to vlastně bavlněné plátno střihlé na šikmo, anebo už takhle předchystaný z obchodu, který se jenom takhle pěkně zohne a přišije. Já ho budu šít na dvakrát, takže nejdřív takhle si ho přichytím k jedné straně. Nechám si tak 5 cm, vlastně, aby mi tady konec čouhal. A lícem k lícu si ho našpendlím. Když se dostanu ke konci, tak si ho zase tak zhruba na délku dlaně o těch 5 cm odstřihnu. A budu prošívat. Tady nechávám na koncích zase tak 5 cm neprošitých, abych si ho pak mohla pěkně začistit.
existuje víc způsobů, jak tady ten šikmý proužek zakončit. Já používám ten nejjednodušší, si takhle odměřím z toho zbývajícího canforku, co zbývá, si to takhle odměřím, kde by se mě měl potkat, a v tom místě udělám kolmé šití. Takto. Pásek si nyní přehnu. A tady měla jsem ho zažehlený na polovinu, takže z téhle strany si ještě vlastně 1/4 poloviny té poloviny takhle zahnu a zatočím kolem hrany. Pokud máte pásek kupovaný, tam ty sklady si už lehají sami.
Tak a je to hotovo. Jsme na samotném konci videa a já ti moc děkuju, že jsi to se mnou zvládl až sem. Moc by mě potěšilo, kdyby si mi nechal nějakou zpětnou vazbu, ať vím, jestli se ti boxík povedl ušít a jak se ti můj návod líbil, abych věděla, jestli má cenu v tomhle pokračovat anebo to zabalit. Zároveň, pokud se ti boxík povedlo ušít, budu strašně ráda, když mi pošleš fotku tvého výtvoru, buď na e-mail nebo na Instagram. Tak ještě jednou moc díky za shlédnutí a ahoj.